Když se vás zeptám, jestli jste viděli, že máme úžasného Boha, co byste řekli? Samozřejmě, že to víme, že jo. Je to tak. Věřím, že nikdo by si nechtěl utrhnout tu ostudu a říct, že to neví. Ale otázka zní, jestli to, jaký Bůh je, úžasný, opravdu prožíváme. A na to jsme trošku narazili už v sobotní škole, kterou jsme měli o nové smlouvě, kterou s námi Bůh uzavřel. Aha. Já věřím, že Bůh má úžasné vlastnosti, které nás můžou přivést doslova k úžasu. A jedna z těch vlastností, které Pán Bůh o sobě říká, a říká, já jsem Bůh, protože jsem takový, se nachází v Izajáši 46. kapitole. Pojďte se mnou do Izajáše 46. kapitoly. A tam říká skrze proroka o sobě následující výrok. 46. kapitola Izajáše, 9. a 10. verš. Izajáš 46, 9, 10. Pamatujte na ty první věci odedávna, protože já jsem Bůh a jiného není. Bůh a není nikdo jako já. Od počátku oznamuji budoucnost a od dávnověku, co se ještě nestalo, říkám, můj plán se naplní a každé své přání vykonám. V dnešním světě existuje mnoho bohů. Ať už těch náboženských, nebo těch nenáboženských. Lidé slouží různým bohům. A vždycky si říkám, ať někdo ukáže tak úžasného Boha, jakého máme, který by se za druhé obětoval, který tak miloval. A ještě k tomu, Boha, který zná všechno od počátku až do konce a nic ho nepřekvapí. Bůh o sobě říká, já jsem Hospodin, protože dokážu vědět od počátku, co se stane na konci. Znám každý kousek vašeho života, znám každý kousek historie téhle planety. Dokonce jsem to znal ještě dříve, než jsem ji stvořil. Takový jsem. Bůh, který není v čase. Bůh, který v čase listuje jako v knize. A může se podívat klidně na konec. A říct, já vím, že to bude takhle, protože jsem Bůh. A to je něco, podle čeho můžeme rozpoznat pravého Boha. Podle proroctví, která dává. A já chci spolu s vámi se zamyslet nad jedním proroctvím, které je velice známé pro nás adventisty, tolik důležité v Danielově 2. kapitole. To je všichni, nebo skoro všichni, budete vědět. Daniel 2. kapitola. Bůh, který zná konec od počátku. Bůh, který zná každého člověka, a pracuje i s těmi lidmi, o kterých si my myslíme, že s Bohem nemají nic společného. Daniel 2. kapitola. A tam se odehrává zajímavý příběh. Není to v Izraeli, ale je to v Babyloně. Nejmocnější král tehdejšího světa, Nabukadnezar, vládne obrovskému království. A když jednou uléhá a chce spát, tak přemýšlí nad tím, co se odehrává, co se odehrává a co se bude odehrávat v budoucnu. Jaké bude jeho království dál? A zdá se mu jeden zajímavý sen. Já poprosím Ivana, jestli by mohl první obrázek dát na stěnu. Zdá se mu sen a co tam vidí? Vy už to víte, abych vás trochu zapojil. Co vidí za sen? Neslyším? Sochu z různého materiálu, ano. Věřím, že za chvilku ji uvidíme i my. Však ne ve snu, ale bdělí. A ta socha je zvláštní právě tím, co už bylo řečeno, že každá její část je z jiného kovu. To je přesně ona.
Má hlavu z jakého kovu? Ze zlata. Potom hruď a paže? Ze stříbra. Bederní oblast? Z bronzu. A potom má nohy, nebo dolní končetiny, ze železa. A chodidla jsou zvláštní, protože ty jsou z dvou různých struktur. Z čeho? Železo a keramická hlína. A Nabukadnezar, když se dívá na tu sochu, vidí ještě jeden zvláštní úkaz. Možná to je na tom druhém obrázku, jestli to není moc narychlo. Ano. Do nohou té sochy udeří kámen, asi nějaký meteorit, který nikdo nehodí. Není tak Abraham, že Lincoln, co hodil hrušku. Je to kámen, který se utrhne z ničeho nic, bez zásahu lidské ruky, a narazí do nohou té sochy. A v tu chvíli se král probudí a my víme, že on chce zjistit, o čem ten sen je. Známe taky ten příběh, jak mnoho různých mudrců nemůže přijít na to, co vlastně po nich chce, protože on si ten sen ani nepamatuje, že ano. A tak vlastně chce po svých mudrcích, aby mu řekli, co se mu zdálo, a nejenom, aby to vyložili. Jo? Vždycky, když se mu asi něco zdálo, tak vždycky na to napasovali nějaký výklad. No králi, to může znamenat asi tohle z toho, bude se ti dařit a nebude se ti dařit, ale nikdo nechtěl říkat, že se mu nebude dařit, protože chtěl zemřít, takže všichni mu říkali, že se mu bude dařit. A všechno znamenalo něco dobrého, jsem to nějaké varování, nějaké obecné interpretace, ale když vám nikdo nedá ani z čeho byste mohli vařit, ne že vaříte z vody, ale nemáte ani vodu, z které byste vařili, tak to už je problém. A my víme, že Pán Bůh dá Danielovi zvláštní dar vědět, co se vlastně králi zdálo, a dá mu i výklad. Já přečtu v 2. kapitole od 36. verše výklad tohoto snu, můžeme společně poslouchat nebo číst. Také jeho výklad, povíme králi, to byl ten sen. Ty králi, jsi král králů, neboť Bůh nebes dal tobě království, moc, sílu i čest. A všechno, kde přebývají lidští synové, polní zvěř i nebeské ptactvo, dal tobě do ruky a učinil tě vládcem nad tím vším. Ta zlatá hlava jsi ty. Ale po tobě povstane jiné království, země horší než tvá, a jiné třetí království, bronzové, které bude vládnout nad celou zemí. A pak čtvrté království, to bude silné jako železo, nebo železo drtí a podrobuje všechno. A jako železo je štýhle všechny rozbíjí, tak bude drtit a rozvíjet. A že jsi viděl ta chodidla a prsty částečně z mčířské keramiky a částečně ze železa, půjde o království rozdělené a bude v něm cosi z pevnosti železa, neboť jsi viděl železo pomíšené s hlíněnou keramikou. Pak ty prsty chodidel, částečně železné a částečně keramické, to království bude z jedné strany silné a z druhé strany bude křehké. Že jsi viděl železo promíšené s hlíněnou keramikou, lidé se budou mísit, ale držet jeden s druhým nebudou. Právě tak, jako se železo nemísí s keramikou. Vlastně Daniel říká Nabukadnezarovi, ty jsi přemýšlel, když jsi usínal nad svým životem, nad svým královstvím, a Bůh na tvoje otázky odpověděl. A říká ti, jak to do budoucna bude. Možná jsi říkal, jak dlouho tady budeme království. Možná jsi říkal, co mám udělat pro to, aby vydrželo věčně, aby bylo vždycky tak slavné. A Bůh ti říká, víš, ty jsi ta hlava. Ty jsi ten největší. Já jsem ti dal všechno, ale nebudeš tady na věky. A my můžeme potom vidět na dalším obrázku, připokládám, že to bude, že vlastně Bůh dopředu předpovídá budoucnost světa. Není to úžasné? Vemte si, v 6. století před Kristem Bůh předpovídá, co bude za x desítek a stovek let. A říká, potom přijde jiné království, po něm další třetí království, po něm čtvrté, a potom po
tom čtvrtém už žádné velké nepovstane, protože se rozdělí. Lidé se budou mísit, budou se snažit nějak dát dokupy, ale už to nebude ono. Už nic takového nebude. A my, kteří tady na téhle planetě bydlíme o 2500 let později, tak se můžeme podívat zpětně do historie. A můžeme říct, ten Bůh měl pravdu. Ten Bůh to věděl. A můžeme si všimnout, že po babylonské říši přichází Medoperská říše, potom Alexandr Veliký a nadvláda Řecka, potom Řím, v jehož období se taky narodil Pán Ježíš Kristus a zemřel za nás. A poté, co skončil Řím a co se rozpadl, tak už nic dalšího po těch velkých železných nohách nebylo. Jenom rozdrobené státy, které se snaží čas od času někdo sjednotit, ale nikdy se mu to nepodařilo. Poslední snahy, v těch žijeme teďka, že Evropská unie a takové jakoby, snahy o to, abychom společně fungovali. Víme, co funguje, co nefunguje. Možná, kdyby někteří politici znali tohle proroctví, tak by měli trošku moudřejší úsudek o tom, jak to dopadne, na co se mají připravit. Protože Bůh zná od počátku to, co bude na konci. On není překvapený. Nicméně, tenhle se nekončil tím, že na konci budou rozdrobené státy. Že tady bude navěky už rozdělená země. Ale Bůh dále říká, od 14. verše dále, za dnu o něch králu, ale Bůh nebes nastolí království, když nebude zničeno navěky, ani to království nebude přenecháno jinému lidu. Ono roztrtí a ukončí všechna toto království, ale samo bude stát na věky. Neboť jsi viděl, jak se bez rukou z té hory vylomil kámen a roztrtil železo, bronz, keramiku, stříbro i zlato. Veliký Bůh oznámil králi, co se stane potom. Ten sen je pravdivý a jeho výklad spolehlivý. Bůh říká, ten konec není v té soše. Není u lidí. Ten konec, věčnost, budoucnost přichází ode mě. Kdy já sám nastolím své království. A to už nebude mít konce. Už se nebudou střídat další království, už nebudou další války. Už nebudou další souboje o moc. Už bude království lásky a pokoje spravedlnosti, které nastolím já sám. A nebude dáno jinému lidu než tomu mému, který mě přijal. Nabukadnezarovi nezbývá nic jiného, než před Bohem vyznat, že on je Bůh. Proč? Protože zná konec od počátku. Samozřejmě víme, že Nabukadnezar potom kapitolu později se rozhodne, že by to chtěl změnit, že? Tak nechá postavit celou zlatou sochu, protože on bude vládnout na věky, ne Bůh. A všichni nechtě to budou muset přiznat, tak se musí všichni poklonit a Bůh ho znovu vede z omilu. Pomalu ho učí, že historii celého světa má ve svých rukou on a ne nějaký pozemský král, protože on je ten, který krále ustanovuje, on je ten, který krále sesazuje, on je ten, který vede všechnu situaci na zemi, včetně současné situace, ve které se nacházíme. My nejsme tady ponecháni na pospas nějakým náhodným okolnostem. My se nemusíme bát. Možná i ty přemýšlíš, když usínáš nad svým životem. Co asi bude zítra? Naplní své potřeby? Jak dopadne? Budu mít práci? Budu mít bydlet? Budu mít dost peněz? Budu mít člověka, který by mě měl rád? Nebude to všechno sám? Jak to všechno bude? Chci ti říct, že Bůh nezná jenom dějiny tohoto světa. On zná každý tvůj život. Každý jednotlivý moment. Dokonce Ježíš říká, z tvé hlavy nespadne ani vlas, aniž by o tom nevěděla. Věříš tomu?
Uvědomuješ si, jak úžasného máme Boha, jaký má zájem. Nejenom, že to je nějaký velký historik, alebo předpovídáš budoucnosti, to se stane, to se nestane, tam to se odehraje. To, co si přeješ, se nestane, to, co si přeješ, se stane. On se zajímá. On se zajímá o tvůj život. O to, co prožíváš právě teď. A on zná konec toho všeho od počátku. Jen by si přál tě tím provést. Budeš mu věřit? Mnoho lidí v dnešním světě touží po něčem novém a lepším. Ale jenom v dnešním světě. Od pádu do hříchu až do dneška lidé volali k Bohu, protože bylo mnoho utlačovaných, mnoho chudých, mnoho nemocných, mnoho strápených. Dokonce apoštol Pavel říká, že celá země čeká, celé stvoření očekává, lká, pláče a čeká, až to všechno skončí. Až kámen udeří do nohou sochy. A my z historie víme, že se nacházíme někde v těch nohách, možná už v prstech, ve špičkách. Nejde o to přesně odhadnout, kde to je, ale víme, že pokud se celá tahle časová osa naplnila až po své nohy, až po ta chodidla, co myslíte? Naplní se i ta poslední část? Že udeří kámen? A jsi připravený na ten úder? Jsi připravený na ten otřes? Těšíš se na něj? Voláš po něm? Už přijď? Mnoho lidí touží, protože si uvědomuje, že tahle společnost, tahle země, tak jak to funguje, to není správně. Poslední dobou jsem čítal tě víc kontaktu s různými lidmi, s novými lidmi, s kamarády. Teďka jsme byli naposledy na obědě ve středu s více lidmi. Bavili jsme se o duchovních věcech. Taky jsme došli na to, že vlastně často se v životě rozhoduje mezi menším a větším zlem. A když jsem o tom mluvil, tak naproti mě na paní říká, ale to není dobře, že se musíme rozhodovat mezi větším a menším zlem. A říkám, to není dobře. Pán Bůh to ví, on chce jednou nastolit dobro a bude to brzy. Použiš potom i ty, aby už přišel. Bůh, který všechno zná, který zná tebe. Těšíš se na něj? Ta otázka vždycky zní a byla položena, i když jsem byl kreslit mandaly, tady kousek meditárně, pracovně jim říkám buddhistu. Ta otázka zní, kdy už přijde? Zaznělo tam, když jsme zpívali píseň Zlaté město, hrál jsem na kytaru, ostatní kreslili mandaly, anebo se přidali, tak říkám, to Zlaté město to je o tom, že Ježíš pro vás přijde, že ukončí dějiny tohoto světa. A ta paní říká, já tomu věřím taky. Kdy už to bude? Kdy? Chci vás ještě pozvat do jednoho biblického textu v Matouši 24. kapitole, kde Ježíš říká následující slova. Matouš 24. od 32. do 35. verše. Matouš 24, 32 až 35. Od fíkovníku se naučte podobenství. Takže máme tady nějaký obraz. Když již jeho větev změkne a vyhání listy, víte, že léto je blízko. Tak i vy, až toto všechno uvidíte, vězte, že je to blízko před dveřmi. Amen pravím vám, že určitě nepomíne toto pokolení, dokud se toto všechno nestane. Nebe a země pominou, ale má slova jistě nepominou. Dnešní jaro bylo něčím zvláštní pro mě. Asi všichni víte, že dojíždím ze Šumperka, že jo? A dojíždím přes sedlo. A co bylo pro mě zvláštní, že byl konec května a když jsem byl vždycky nahoru na to sedlo, tak jsem zjistil, že tam ještě nejsou zelené stromy. A víte, co bylo zajímavé?
čím víc jste jeli, skoro s každou serpentínou, jste viděli, jak jsou ty stromy méně a méně zelené. A jste dojeli nahoru a jenom smrky, většině zelený strom, že jo? Ale ty buky, které tam jsou, ještě nic. Si říkám, to je zajímavé. A potom jsem si jel na tu jesenickou stranu dolů, že? A zase postupně s každou zatáčkou, a tam jsou ty intervaly celkem velké, větší a větší zelení. Od úplně světlé zelené až po tmavší. Já si říkám, to je zvláštní rok, zvláštní léto. Konec května a na horách ještě nejsou zelené stromy. A to nebylo někde ve stínu, na severní straně, i na té jižní. Když se ptáme na to, kdy se to stane, Ježíš říká, až uvidí, že se zelená strom. A já si říkám, tenhle rok je tomu dost příznačný tomu, co prožíváme. My jsme čekali, že léto bude, a ještě není. A teďka, že se překlopil ten červen, tak konečně ty teplé dny, udělalo mi to velkou radost, přes týden jsem se poprvé spál na slunci, měl jsem z toho radost, protože jsem viděl slunce. A slunce vidělo mě. Možná jsme čekali, že už tady bude. Dřív. A mnoho lidí se ptá, kdy to bude. Proč se ten strom ještě nezelená? Co se zpozdilo? Kdy už padne kámen? Kdy už to všechno skončí? Ježíš říká v mnoha podobenstvích, té 24. a dalších kapitolách, počítejte s tím, že to nebude tak rychle, jak jste si mysleli. Opozdí se to. Ale to neznamená, že to nenastane. Možná i ve tvém životě si čekal, že už budeš dál. Že už tě Bůh vyslyší. Že už tě jim provede. Ale to pořád nepřichází. Pořád se nezelená. Věř tomu, že slunce vyjde. A bude svítit pořádně. Jenom zůstane věrný. A uvědomuji si, že jak si jízdíme tou cestou dějin po těch serpentínách dolů, tak s každou novou zatáčkou se zelená víc a víc. Až si jdeme úplně dolů do údolí, kde už to léto je. Nevím, kolik ještě serpentín je před náma. Jenom vidím, že se už strom zelená. A vidí to lidi kolem nás a ptají se, co to je. Co se to děje? Kdy přijde? Kdy přijde léto? Ježíš říká, až to všechno kolem sebe uvidíš, až uvidíš nejenom nějaká konkrétní znamení, ať už v církvi nebo ve světě, ale až vidíš i tu náladu mezi lidmi, ty otázky, ten strach, kdy se neví kam podít. A na druhou stranu, když uvidíš lidi bezstarostné, kteří žijí úplně bez Boha, věř, že to je blízko. Celý svět se ptá, co bude, budou klimatické změny, všichni zemřeme. To jsou nejčtenější zprávy dneska. V Lukášově evangeliu 17. kapitola, poslední krátký text, se Ježíše ptají farizeové stejnou otázku. Lukáš 17. kapitola, 20. a 21. verš. Lukáš 17, 20 až 21. Když se ho farizeové otázali, kdy přijde Boží království, což je ta otázka, kterou se ptají i dnes, odpověděl jim: Boží království nepřichází tak, abyste ho mohli pozorovat, ani neřeknou, hle, je tu, nebo je tam, nebo hle, Boží království je mezi vámi. Tenhle text jsem té paní neříkal, ale uvědomuji si jednu věc. Když se pořád ptáme, kdy už to přijde, Ježíš nám chce říct jednu věc. To království, ten kámen udeří, ale to království samo o sobě už má být mezi vámi, už je tady. A já se ptám, žiješ v něm? Nemusíš čekat, až udeří kámen. Vírou
láskou můžeš žít v tom království už dnes. Už dnes jsi součástí. Sice žiješ ještě v vyhnanství, ale už jsi součástí království. Prožíváš to. A lidé kolem tebe, když se s nimi setkáváš, jsi plný naděje a zvěřil tohoto království a říkáš, to je úžasné, být s Bohem. Ty okolnosti kolem nás jsou špatné, ale s Bohem, v tom novém království, které prožívám, do kterého jsem přišel, do kterého mě přijal, tam je to úžasné. A nejenom mluvit, jak jsme se bavili dneska v sobotní škole, ale aby to z nás bylo cítit, aby to bylo vnímat. Ten člověk, ten je asi z jiného světa. A ne pejorativně, ne negativně. Ten člověk má něco, co my nemáme. Ježíš říká, vy jste sůl země. Vy jste světlo světa. Vy jste občané království, které chci šířit tady, abych potom, když udeří ten kámen, měl komu to království dát. Zvu každého. U mě není problém čas. U mě je problém lidské srdce. Protože já znám věci od začátku do konce. Já ti dokážu říct ten největší detail v tvém životě, ale to, o co mi jde, je tvoje srdce. Protože tě tak miluji. Dáš mi ho? Nakonec ten král, který měl sen o soše, dozvěděl se o světových dějinách až do druhého příchodu Krista, nakonec i on dal své srdce Bohu. Bylo to dost trnité, prožil si dost velkým trápením. Ale jinak to asi nešlo v něj. Něco mi říká, že Pán Bůh ho nechtěl vláčet někde po trávě. Že to nebyl boží záměr, ale udělal všechno, co bylo možné pro to, aby ho nakonec zachránil. Pán Bůh tě chce mít ve svém království, chce mít celou tvou rodinu ve svém království, chce mít tvé přátelé ve svém království, chce mít tvé spolupracovníky ve svém království, i tvé nepřátelé, i tvé zlé sousedy. Prostě všechny lidi, které nemáš rád. Ono přijde. Přijde brzy, věřím tomu. Věřím, že se jdeme adventisté z důvodu. Že očekáváme příchod. Proto jsme vznikli. Pokud nikdo z nás tak neočekává příchod Ježíše Krista, je ve špatné církvi. To je naše DNA. Proto jsme tady. Abychom do toho království zvali druhé. Abychom sami byli občané. Tak nás zvu, moc bych si přál, ať náš zbor očekává příchod království, ať už vidí zase zelená. A lepší časy. Ale ať každý člověk, který tady přijde, nebo přijde do naší přítomnosti, vnímá něco jiného. Ať vnímá tu vůni věčnosti. Ať vnímá tu vůni, příjemnou vůni nového království. Těch vztahů, toho porozumění, té svobody, té změny. Vůni lásky. Protože můžeme mluvit o mnoha věcech. Ale jak to není cítit ta vůně, která se nedá okecat, která se nedá uargumentovat ani přečíst, tak nikdo moc do toho království chtít nebude. Kéž náš sbor je v tomto blíž a blíž Pánu Bohu. Kéž náš každodenní život je tomu blíž. A až ten kámen udeří, ať naplní celou zemi. A my jsme součástí toho úžasného nového, co přijde. Protože to už nebude mít konec. Amen.